Jak se utvářely části zemského povrchu? Jaké je stáří hornin? To jsou otázky, které provází badatele z Ústavu struktury a mechaniky hornin. K odpovědím jim dopomáhá metoda zvaná termochronologie. Tato metoda, jak již teda napovídá název, termochronologie, termos řecky teplo, chronos jako čas, nám vlastně pomáhá zjišťovat termální historii hornin. Pomáhá nám datovat, kdy určitý minerál prošel určitou teplotou nebo schadl pod určitou teplotu. A toto nám potom pomáhá vlastně při rekonstrukci geodynamického vývoje toho, co se dělo na zemském povrchu. Und wir interessieren uns für die letzten 50 Millionen Jahre. Alle Prozesse, die wir datieren und für die wir uns interessieren, müssen wir mit niedrigeren Temperaturen arbeiten. Also alles bis ca. 10 Kilometer Tiefe in die Erde. Das hat etwa 200 Grad Celsius. Also wir datieren Niedrigtemperaturen. V termochronologii se nachází mnoho způsobů, jak změřit a určit stáří hornin. Jedna z metod se nazývá heliové datování hornin. Heliumdatierung ist die niedrigste Temperaturmethode. Die fängt bei 40 Grad Celsius an etwa und man kann bis zu 200 Grad datieren, je nach Mineral, was man benutzt. Und Heliumdatierung bedeutet, wir messen das Helium, das produziert wird in den Kristallen. Das wird produziert durch radioaktiven Zerfall. Radioaktivním rozpadem uranu a thoria vzniká helium se dvěma neutrony a dvěma protony. A právě díky heliu mohou následně badatelé změřit a určit tak stáří hornin. Čím více helia je v hornině naměřeno, tím je totiž stáří horniny větší. Wir benutzen hier in Prag das Alphacron und das ist das modernste und einfach beste Heliumdatierungsgerät, das es gibt momentan. Der Vorteil von dem Alphacron ist vor allem, dass es automatisch funktioniert. Měření lze například využít při datování vzniku vulkanických erupcí, pohybů na tektonických zlomech nebo dokáže odhalit teplotní historii například sedimentárních pánví, což může být využito v naftovém průmyslu.